Ahoj, vítejte u dalšího videa o hodinkách. Dneska se podíváme na 10 nejlepších dámských hodinek, a to v 10 různých kategoriích. A to za cenovku, která nezrujnuje rodinný rozpočet. Tak pojďme na to. Jako první kategorii jsme vybrali hodinky z kamínky. No a důvod jejich oblíbenosti vlastně není žádná věda. Je to zkrátka takový šperk, který je zároveň i trošku praktický. No a to řada žen ocení. Dlouholetou stálicí na stupínku nejprodávanějších hodinek a naprostou topkou nejen ve své kategorii jsou hodinky Festina Only for Ladies. Jsou výrazné, dobře čitelné a robustnější s průměrem 38 mm. Ovšem vsazené zirkony vytváří elegantní protiváhu. Výsledek je zářivý a poutá chtěnou pozornost. Bílou barvu řemínku navíc sledíte prakticky se vším. A recept na perfektní dámské hodinky je na světě. Druhou kategorií jsou velké dámské hodinky, které jsou mezi ženami opravdu oblíbené. A často vyhledávají kousky s průměrem nad 38 mm. A přesně takové jsou hodinky Festina Boyfriend. Jsou to nejen nejprodávanější dámské hodinky, ale nejprodávanější hodinky u nás vůbec. A není na nich nic zvláštního a v tomto možná právě vězí. Tři ručky, minimalistický vzhled a jemný milánský náramek. Na našem kanálu jsme o nich měli samostatnou recenzi, takže se mrkněte dolů do popisku, kde vám necháme odkaz. A my můžeme jít na třetí kategorii. A tou třetí kategorií jsou samozřejmě drobné hodinky, které sluší nejen ženám s užším zápěstím. Ačkoliv mezi ženami stále převládá trend větších hodinek, začínáme si všímat, že právě drobné hodinky se dostávají do kolekcí značek čím dál tím častěji. Krásnou ukázkou drobných hodinek za příznivou cenovku jsou Bering Classic s průměrem pouhých 22 mm. Značka Bering, která pochází z Dánska, sází na severský minimalismus a jemné designy, které vypadají skvěle jak k šatům, tak třeba k teniskám. Nejoblíbenější jsou u nás se zlatou úpravou, ale nabízí se v mnoha unikátních barevných variantách. Naší čtvrtou kategorii jsou potom zlaté hodinky a je docela zajímavé, že právě i zlatá barva začíná v posledním roce nabývat na popularitě. Za nás a taky za naše zákaznice výrazná zlatá úprava sluší zejména hodinkám v retro stylu a hlavně digitálkám, protože právě ty jednoznačně válcují konkurenci v kategorii dostupné zlaté hodinky. Casio Vintage A168 jsou kultovní hodinky, které se vyrábí už od 90. let. Moderním ženám nabídnou krom atraktivního retro stylu také vše, co k běžnému životu potřebujete. Kromě samozřejmě času a data mají také stopky, alarm s možností zvukového upozornění na celou hodinu a skvělé osvětlení. Celou videorecenzi jim věnovali naši kolegové na našem YouTube kanálu a odkaz vám necháme opět dolů v popisku. Pátá kategorie je věnována bílým hodinkám, které ocení především milovnice elegantnějšího a jemnějšího stylu. My jsme vybrali hodinky od módní značky Guess, a to model Nova s diamantem. Ten spojuje hned několik prvků, kterým ženy při výběru hodinek zkrátka nemůžou odolat. Je to samozřejmě ta jemná bílá barva, která se hodí zkrátka ke všemu, minimalismus, větší průměr 38 mm a samozřejmě ten diamant. Diamant na 12. hodině je sice skutečně drobný, ale i díky tomu se hodinky pohybují v cenově velmi dostupných vodách. A nesmíme opomenout také kategorie hodinek v barvě růžového zlata. Trendu růžově-zlatých hodinek se věnuje modní značka Michael Kors. Od ní jsme vybrali hodinky Piper, které mají drobné krystaly, jemný design a růžový kožený řemínek. Tyto hodinky padnou do oka zkrátka každé romantické duši. Pokud ale hledáte hodinky, které budou ladit spíše k teniskám a tričku než nějakým koktejlkám, no tak pro vás je přesně další kategorie, a to sportovní hodinky. No a jaký jiný model by byl lepším příkladem než samozřejmě G-Shocky? Ty sice známe jako takové větší pánské hodinky, ale v Casiu se rozhodli myslet také na něžnější část populace a stále častěji se objevují menší dámské verze klasických G-Shocků. No a mezi nima je právě i model GMA S2100, který jsme vybrali jako topku v této kategorii. Zachována byla nejen funkční vybavenost, kterou známe z běžných G-Shocků, ale také i voděodolnost 200 metrů a extrémní odolnost vůči nárazům. Hranaté hodinky nemusí být jenom pro starší dámy a pokud spíše hledáte něco trošku jiného, nebojte se vyzkoušet si hranaté pouzdra. Jako takové moderní, elegantní a praktické hodinky jsme zvolili Citizen Elegant s drobným kamínkem na 12. hodině. A co se té praktičnosti týče, dámy určitě ocení solární napájení, díky kterému v hodinkách nemusí měnit baterii. Pro ženy, které hledají opravdu lehké hodinky, anebo mají třeba nějakou alergii na kovy, máme právě 9. kategorii, a to titanové hodinky. Mezi nejkrásnější titanové hodinky za dostupnou cenu jednoznačně patří Boccia Titanium.
Nejen jejich menší rozměry, ale také zlatá úprava a promyšlený koncept náramku z nich činí opravdu zajímavou volbu ve šperkovém stylu. A naše poslední kategorie je věnovaná těm, kteří upřednostňují výborně čitelné hodinky. Ta zahrnuje samozřejmě jednoduché číselníky s kontrastními arabskými číslicemi a výraznými ručkami. Dámské hodinky Lorus dostaly výborně čitelné arabské číslice. Ty spolu s velkými ručkami s luminescencí slibují nepřehlednutelnost. A to i přesto, že hodinky mají pouhých 28 mm v průměru. Hodinky mají také zvýšenou voděodolnost, která dovoluje se s nimi i vysprchovat. A to bylo od nás pro dnešek všechno. Doufáme, že vám náš výběr alespoň trošičku pomohl. No a pokud stále váháte, stavte se za náma na prodejnu. Sídlíme v Ostravě a budeme se na vás samozřejmě těšit. A stejně tak se budeme těšit u dalšího videa o hodinkách. Mějte se krásně a nezapomeňte, že ten správný čas je teď.